Tak nám se dneska povedla první třetina, do utkání jsme měli dobrý, dali jsme hezký góly. Potom jsme si to bohužel zase zkomplikovali sami zbytečnýma chybama, vyloučeníma. A pak po snížení na 3-2 jsme měli zase, si myslím, víc šancí a pak jsme teda rozhodli golem ve oslabení. Jo, tak hodnocení zápasu dnešního, tak samozřejmě začátek se podepsal na celým vývoji. Jo. Tam my jsme vlítli na ten led de facto ustrašeně a prostě kluci se zalekli, ať už to byl Jarda na tom ledě nebo Pleky. A takhle se hrát nedá, jo. Pokud chcete hrát a udělat nějaké výsledky, tak musíte začít od začátku ostře a to jsme neudělali, proto domáci odskočili 3-0, nicméně pak se to srovnalo, jo. Viděli jste, že i domácí pak měli problémy díky našemu pohybu a škoda těch šancí, které jsme tam měli, no a zase ještě je potřeba říct, že i v té závěrečné třetině tam bylo dost vyloučený ze strany domácích a my v těch přesilovkách dneska prostě špatný, jo. Hráli jsme to moc složitě a je potřeba tam mít víc odvahy před tím gólem a o tom to je, víc střel a ty góly by tam spadly, jo, a to, co jsme tam odehráli v těch přesilovkách, takže z mé strany jako žádný dobrý. Proto i ten výsledek 4-2, že jo, pak jsme se snažili, možná, že moje chyba byla, že jsem neudělal 6-4, ale bohužel takový ty hráči, který by a který by byl takový úplně spolek, zase tam tolik nemám, jo? Nicméně hrát se dá s každým.